Slunce na nebi se blýskalo jako zlatý pětník a bylo horko. Jej, to jsem se lekla. Asi přijde bouška. Kde pak? To není bouška. Jsem dělostřelec, brouk praskavec a tohle je můj kanón. A já si z toho kanónu bouknu, kdy chci. Pro pána to je divous. Měl byste být s tím kanónem opatrnější. Co kdybyste náhodou něco trefil? Zdá se, že mě neznáte. Já nikdy nic netrefím náhodou. Já vždycky trefím jen to, co chci trefit. Buďte tak laskav a přestaňte s tím. Já nemám rád rámus. Já zas nemám rád jiný věci. Já třeba nemám rád, když motejl nosí cylindr. Poslyšte, nic lepšího neumíte? Aha, a netrefil jste nic. Ale jen to dořekl, začal se s nebe snášet kus ustřeleného obláčku. Dovolte, abych vám sdělil, že jste má nevěsta. Teď si odskočím pro prach a až se vrátím, sestřelím pro vás támhle tu kopretinu a bude svatba. Nakonec se Emanuel přece jen trochu probral a povídá, to není možný, v tom se přece něco musí udělat. Všecko vím, všecko znám, nezdržuj se a nastav dlaně, řekla stará, moudrá makovice. A nasypala mu asi tucet máčků nejlepší kvality. Až bude brouk nabíjet, tak nabíjej taky. A až bude čas, tak zakokrhej. To byste nikdy neřekla, že Emanuelův cylindr bude můj svadební klobouk. Co? Že ne? Teď namířím na kopretinu, střelím a pak hned bude svatba. Pro pána, co se to děje? Usnul mi kanón. Nevadí. Já počkám, až se kanón prospí. No, a pak stejně vystřelí. A bude svatba. Pak vesele tancovali kolem kopretiny a bylo jim spolu dobře.